čau, vítejte již u třetího dílu Blbci v akci. Plus to tady děje, tohle já jsem mám vás to jenom rozesne. Takže takhle nebuďte, neuražte se, když by prostě jako jste nějaký obéznější. Neuražte se. Takže momentíček, lidičky. Ty vole. Pardon, já to jenom opravím. Už je to. Momentík. To je jenom komická vložka. Dobrý, takže radši to předvedu takto. Takže momentík, možná to chce ještě víc. Takže, jestli vidíte, je. Moment. Tak jsem hubená. Tak a teď jsem mohla zahrát tady v tom náš Evik. Možná ji znáte z... Co to jmenovalo? Recenze na energetický drinky. To nemůžu myslet, takže prostě jsem hubená, jo. No a teď prostě budu šít spát, no, ale prostě po pár let později. Takže pardon. A takhle vypadám dnes. Jasně? Takže se na to dávejte bacha. Přídání není zrovna moc dobrý. Ale chutná to a je to dobrý! Takže čau u našeho dílu. Pardon? Tak naskle. Byl to jenom pro zábavu, jasný. Jsme blbci akci, takže jasný, jo, chápe to, jo. Takže až. Mimochodem Kuba se nemohl dostavit. Tak čau, ještě ve škole.